Čau lidičky, jsem na Malé říčce okolo Plzni a dneska už se mi povedla druhá pěkná ryba na Spicy Fish, jak jinak o TCF Bait School, prostě který věřím a chytám ji celoročně, takže tady je, podívejte se. Nechce se fotit, kamarád. Krásný dlouhán, vidíte, nádherná ryba. Krásný zdravý kapřík z řeky. Nádhera. Jo.